Takže ahoj, jsem Pekka, vítám vás u třetího závodu vlastně ve Forza šampionátu TCC. A dneska jedeme na Sebringu, jedeme mokrou dráhu vlastně, nebo za deště, což je úplně poprý, že jo, v Renault Clio Clubu to jsme vůbec nejeli. Takže tohle stoupá premiéra, teď nám akorát začíná kvalifikace. Vlastně od minula tak padlo strašně moc trestů. Já jsem dostal za ulitej start, za přejíždění čár a za zkracování dráhy, já co si vůbec ani nevím, co všechno jsem tam způsobil, ani si toho nejsem vědomý. Takže se na to budu dávat dneska velký pozor a uvidíme, když tak se na to budu koukat na nějaký záznam, protože mi to minule nějak nesedělo, nebo nevím. Asi nevím, nějak si nejsem jistý, že bych porušil nějaký pravidlo a takhle. Určitě ten start, to je jasný, to jsem si přiznal, je takhle. Ale nějak ty čáry, dal jsem si, protože jsem se na to dal docela dost velký pozor. Tak uvidíme. Každopádně to mám docela dost najetý, jezdil jsem zase, já nevím, nespočetně kol, protože to vůbec nešlo nastavit to auto, bylo to peklo na tu vodu. Jsou tam ty kaluže, které se prostě musel se určitě projíždět. A byl to fakt zážitek. Takže se na to zvědavě, jak to dopadne. Největší rival je Sir Hašut a dnešní celý závod bude jenom, abych ho předjel, takže úplná pohodička. Jede s tímhle s tím žlutým Civicem. A musíme ho předjet, jinak prostě to nebudu hrát. Každopádně mám trošku nevýhodu, protože jsem právě teď stál, tak jsem takový rozespalej. Ale už to nebudu okecávat a jdeme na to. Takže mi držte palce a snad to vyjde. Máme po kvalifikaci, bohužel jsem nepředjel Sir Hašuta, protože je lepší prostě o 2 sekundy. Prostě nechápu, snažil jsem se, co to dalo, auto je super odlazený, tu teď mám natrénovanou a nevím, kdy bych tam ještě prostě vzal posran 2 sekundy. Asi bych musel už jezdit na volantu, protože nevím, prostě nevím, doufám, že v závodě budu trošku lepší a budu mít trošku štěstíčka víc než Sir Hašut a podaří se mi to trošku líp. Ještě nevím teda, jak dojel kdo v tom lobby vlastně Bčku, vlastně ještě může být někdo před náma, ale teď ještě jsem v lobby a jsem na třetím místě, takže ze třetího místa je docela dobrý, protože máte vlastně jakoby jsem jakoby za prvním, takže třetí místo je docela výhoda, protože vlastně, že ho stojí první, druhý, třetí, takže já stojím tady, takže jakoby jsem jakoby druhý hned za tím prvním, mezi náma je teda to. No to je jedno, nebudu to řešit, je docela výhodná pozice, nevím teda, jestli se začíná první v levo nebo pravo, rád bych začínal spíš teda na té pravé straně, abych do té zatáčky měl, nevím, uvidím, hlavně nesmím posrat start, dám si na čas, prostě až uvidím, že ostatní jedu, tak prostě pojedu taky. A to je všechno, držím mi palce a jdeme závodit. Ježišmarja, kolik mu je, dohoď, jak malý děcko ve školce. No jo, tak. Jo, nebreč kurva, jeď ty vole.
Jak s opicí, no. Ještě, no dobrý, stůj. Dobrý. Ty vole, krásný. Wow, no, tak máme dojeto, bohužel
Serhašuta jsem samozřejmě nepředjel, že jo, protože jsem se tam ze začátku pral s Dragonem. V jedné zatáčce, jak jste mohli vidět, tak jsem jakoby do ní ťuknul, tím pádem jakoby jsem ho nastrčil dopředu a vlastně jakoby neměl tu brznou dráhu a takovýhle mohl jsem za to já, takže já jsem ho pustil dopředu, přede mě a pak, že jo, tím pádem vlastně jakoby jsem ještě musel předjet a takovýhle. Nakonec si myslím, že jsem ho stejně nepředjel, protože to rozhodli boxy. Já jsem, jak on jel přede mnou, tak mě strašně brzdil, skoro o sekundu mě prostě brzdil, o 710. A teď jsem zajížděl ještě daleko lepší časy, takže jsem věděl, že mu trošku ujedu, chtěl jsem zajet úplně co nejdýl jakoby bez boxu, protože jsem věděl, že to auto je lehký a čím lehčího mám, tím lepší časy zajíždím, protože jsem viděl, jak jsem trénoval. No každopádně teda se mi to podařilo dojet do druhého místa, což je docela dost úspěch. Bez jakýhokoliv si myslím porušení pravidel, dával jsem si na všechno úplně největšího majzla na čáry. Možná jsem jednou, dvakrát přejel tu čáru, ale strop vlastně od kterého se jakoby trestá jsou 4, takže 3 v pohodě, 4 už je 20 sekund, takže já si myslím, že to bude tenhle ten závod v pohodě. Hodně lidí do mě strkalo a takovýhle zezadu, nevím kdo to byl, neřeším to, jsem druhý, jsem spokojený. Já se tímhle s tím loučím, určitě mi napište, jak se vám to líbilo, co se vám nelíbilo, co si myslíte o těch šťouchancích, dejte like na video a uvidíme se u příštího závodu či videa. Zatím čus!